Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Teď já vám něco řeknu. Kvůli vám jsem si utratil své peníze, aby jsem koupil Robuxy. Takže si užijte Treelance. Nehrál jsem to, teď jsem to zap. A změnil jsem svůj vzhled. Doufám, že se vám líbí. Uděláme to podle navigace, aspoň vám ukážu, jak se to hraje. No, chápem. Musíme podle toho. A ty animace jsou. Takže se nebojte, teď bude hodně natáčení. Tak. Takže doufám, že se vám tahle série bude líbit. A už nechci na písmo. Já se jenom na ní koukám. Dobrý. Jo, teď nám to ukáže, že vyděláváme tego. Je! Co to je? A můj kamarád Dan Duda, youtuber, přišel na to, že na Twitter, když zadáš jeden blbej kód, dostanem 1000 silverů. Takže až já ho někde potkám, tak by to šlo. Do prčic, padá mi kamera. Vám to narovnám. Já by se vám to chtěl narovnat. Do prčic, já se k vám vrátím, až to budu mít. Tak, už jsem problém vyřešil. Já jen teď natáčel další čas, protože jsem to stopnul, ale ta se mi úplně nějak bugla. Naštěstí se mi to nevymazal. Teď mě tady vyrže podlaha. Tak. Nevím, proč mi tady vyrže, ale... Tak. Já odnesu tu kivy v rychlosti a... Tam ta část se mi bugla, tak... Teď už by se to nemělo. Tak. Za kolik mi ho prodáš? OK. Aspoň víc než šapku. Ano, děkuju. Já to nechci stopínat, to jsme to zase radši nebuglo. Pardon, letadlo. Já musím řvát, nemám mikrofon. Tak, už by to mohlo být. Natáčíme se na té prvé 3 minuty. Abych to chtěl udělat na delší. Tak za kolik mi to prodá? Ještě unesu ty dvě a to... Já vím, že teď jste naštvaný. Klidně mi to napište, jestli vás baví tak zkoumat jiný ovoce, aby jsem vás takhle... Potom abyste mi přestali sledovat, takže...
Napište, co se vám nelíbí, jestli mám jako vám ukazovat, jak sbírám to ovoce, nebo to jakoby zkrátit se, stříhat a tak dále, a tak dále. Jinak teď vychází i nový videa. Budu tam mít jako Vendely své jméno. Tam bude líta. Dá mé jméno, ne své jméno. Co to jsem řekl? Řekl jsem dá blbost. Chtěl bych vás s něčím překvapit mě, diváky. O prázdniny budu natáčet sérii The Forest. Někdo ji znáte, tu hru, někdo ne. Nevadí, já vím, že ji někdo neznáte. Ne nikdo, to by bylo blbost. Teď to natáčí hodně Mentagamer, ale já to budu natáčet sám. Jo, už jsem to prošel. Už tím mám snad jedno kiwi. Tak. Tak. Už jenom neseme jedno kiwi a bude to. Budeme mít stroj na kivár. Na kiwi. Já jsem chtěl říct kivárnu, to by byla blbost. A byl by to vtipný kivárna. A nemá to být jako, že to klepe spíš. Ano, chápu, chápu, prodej mi to, děkuju, OK. Dělej, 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 já už teď nechci bej, dělej. No, vím, dáváš mi silvery, děkuju. A jdeme na stroj. Tak. Hello, já nechci taxík. Škoda, že mě to nemůže teleportovat domů. Tady to by jsem rád koupil, ale nemáme na to robuxy. Což záleží na vás. Jestli budu mít hodně odběratelů, budem si vydělávat penízky. A budou robuxy. Je to na vás. Doufám, že tohle je moje. Jo, je to moje. Kiwi. Blueberry. Lokaty, já nevím, kde teď jsou. Jo, ty jsou tamhle, jenom takový kousek. Aha. Já za chvíli budu končit, budu muset. No, už půjdu spát, protože jsem unavený. Ale nepamatujete si někdo, kolik těch blueberry bylo? Já si to teda nepamatuju. Asi tak 30. Hop. Mně se líbí, jak tady se hází. Já vám něco řeknu, že vzducholoď má nekonečno místa. Já si nedělám srandu. Má fakt nekonečno místa. Vlastně jsou tady i broskve. Budem samozřejmě hrát i Bloxburg. Snažím se ho zítra natočit. Dneska je kolikátýho? 21. Jakých tam je? Asi 6. Za chvíli budeme končit. Abych to ukončil tady u těch borůvek. Já je potom... Já je
offscreenu dozbírám. A uvidíme se příště. Ještě chvilku. Dozbíráme ten lékařík. Já to nakombinuju, abyste věděli, jak je to obrovský. A rozloučíme se. Tak mně připadá, že už se tady objevujou. Posvátný krov borůvek. Tak já to ještě odnesu a ukončíme to. Hlavně mi nezapomeňte napsat, jestli vás baví, jak hledám ovoce, nebo jestli vás to nebaví, jestli chcete radši vidět, jak dost... Máte tři věci na výběr. Buď mám vám ukazovat jenom, jak to prodávám, jak si vydělávám jenom peníze, což mě moc nebaví jenom takhle natáčet. Co druhý, nebo jak většinou to přeskočím, to sbírání ovoce a pracuji na domu, anebo všechno dohromady. Vydělávám peníze, stavím na domu a nebo střídavě, teda čtyři volby. A nebo střídavě, jakože o jedno video bychom třeba sbírali ovoce, o jedno stavili na domu, v dalším bychom vydělávali peníze. O, 33 silvru, děkuji. 1-1-1. Počkat, já vlastně si jmenuji kladnomant 1-1. What the fuck? Tak, já bych se s váma rozloučil tady u obchodu. Tak, tady ten hezký obchůdek. A uvidíme se zase příště. Takže čau a nezapomeňte dát odběr a like. Čau.